Ahoj, zdravím vás. Dneska z takový kratší procházky po Praze, což asi úplně nevypadá, ale opravdu z města jsem nevytáhl paty. Tohle je jeden z několika velkých pražských lesů, ten konkrétně Kunratický. Tu celkem rozlehlej les, který ale přitom ze všech stran je obklíčený městem. Opravdu takový les v městě. Je to tady dost hezký, jsou tady jako pěkný romantický zákoutí, má to tady svoje určité nevýhody. Les je protkaný hustou sítí dobře udržovaných a kvalitních cest, to znamená kolaři, pejskaři, běžci, maminky s kočárkama, prostě městský les, strašná spousta lidí. A druhá věc, pořád odevšad sirény sanitek. Jak se ten zvuk nese, jak ta sanitka někde houká, tak to letí tím vzduchem, že furt každou chvíli někde slyšíte sanitku. Ale jinak, prima, je to tady hezký, než se válet doma, tak na takovouhle kratší procházku do městského lesa vůbec to není špatný. Takže tak, no, taková dnešní dopoledne, odpolední kratší procházka po jednom z pražských lesů. Mějte se hezky. Jo, a tohle je lavička uprostřed lesa. Úplně uprostřed lesa, tady jako široko daleko fakt nic není. A nikdo jsem dovláčel tuhle lavičku. A štěstí, protože si můžu pohodlně dřepnout, kochat se a odpočívat a užívat si hezkýho jarního dne v lese, přitom uprostřed Prahy. Tak ahoj.